Milé vážení, milí a drazí diváci, vítám vás na svém YouTubeovém kanále neboli channelu. Je 3.1.2020, ano přesně tak, vítám vás ve svém obývákovém zátiší spolu s mým již skomírajícím stromečkem, ale to je život, s tím se nedá nic dělat. Chtěl bych vám dnes odpovědět na jednu z vašich velmi častých zpráv, a sice, co to je takovýto slovo THO, popřípadě THOUGH. THOU se vyslovuje, jo, kdybyste nevěděli, to se taky hodně neví. Slovo THO, THOUGH, jak to je v nadpise, se vyslovuje THOU s jazykem mezi zuby. No a co to je? Ono to slovo je totiž trochu divný, jo. Chtěl jsem vám ukázat mou nejoblíbenější, já vám ji ukážu pak, já ji nemůžu teďka najít. A ono to slovo má totiž dva významy a v češtině to nedává tak úplně smysl. Tím prvním a jednoduchým významem, logickým, je ačkoliv. Přeložil bych to jako ačkoliv. Though he's not very charming, I slept with him. Přestože, nebo ačkoliv, není příliš okouzlující, vyspala jsem se s ním. Jo, je to vlastně stejný jako although. Jo, možná znáte althogh. Tak tohle je though. Though there's no beer left, he still came over. I když už tady není žádný pivo, stejně se za mnou stavil. To je easy. Tady se nemáme o čem bavit. Ale nás trápí ten druhý význam, který Češi neumějí, a sice, když se though nedá na začátek věty. Ale, a teď se podrž, milej zlatej, dá se nakonec. Takže, když vezmu tu stejnou větu, there's no beer left, he still came though, tak to though úplně na tom konci té druhé věty znamená něco jako naše český ale. Je to divný, že ale je na konci těch dvou vět a ne mezi nima, což by nám jako Čechům dávalo větší smysl, ale co ti mám jakoby říct, jo? Budeš se s tím muset vyrovnat. Čili, ještě dáme jeden příklad, třeba he's not very smart, finished his university studies, though. Není moc chytrej, ale dokončil svá studia na univerzitě v Cambridge, třeba. Jo? Takže though je jiný způsob, jak vyjádřit but. Víceméně v tom není moc velký rozdíl. Já si myslím, že pro tebe nebude úplně jednoduchý se to naučit aktivně používat v tom smyslu toho ale, protože prostě máme to zarytý, že ale má být mezi větama a ty tam v 99 případech ti postačí slovíčko but, jo. Ale je to dobrý znát jakože pasivně, abys tomu rozuměl, když to někdo používá v té angličtině. Často to bývá na internetu třeba jenom, že je napsáno that ass though. Ale ten zadek, jakože, ale ten zadek je luxusní, jo? Když nějaký obrázek nějakého zadku, nebo prostě nějaká ženská s nějakým zadkem, tak tam velmi často bývá that ass though. Ale ten zadek, jo? Takže už asi dost o zadcích a nebudu to zbytečně natahovat, váš čas je drahý, můj čas je ještě dražší a napište mi klidně do komentářů, o čem byste chtěli, aby bylo další video. Loučím se s vámi, ahoj!